Tento pořad obsahuje záběry násilí a situace se sexuální tematikou. Divákům se doporučuje zvážit, jestli ho budou sledovat. Dvě krvavá místa činu. Desítky prázdných hrobů. Někdo chodil na hřbitov a vykopával mrtvá těla. Nebezpečná posedlost vlastní matkou a oblek z lidské kůže. Začal se šívat kusy ženské kůže. Přišel tam i skutečná ženská prsa. Scény z hollywoodského hororového filmu. Jedná se o děsivé, skutečné příběhy. Monstra jsou skutečná a nejděsivější na tom je to, že vypadají stejně jako vy nebo já. Skutečné události, které inspirovaly filmy, jako je Psycho, Mlčení jehňátek a mnoho dalších thrillerů a hororů. Co se skrývá za výkřiky? Skryto za výkřikem. Malé město v Americe, rok 1954. Ve venkovském městečku Plainfield ve Wisconsinu s méně než 800 obyvateli probíhalo období klidu a prosperity. Na večer se všichni místní obyvatelé začínali připravovat na noc. Uvnitř jedné taverny ale pořád svítilo tlumené světlo. Majitelka Mary Hoganová měla hodně práce s úklidem po rušném dni za barem. Byla to drsná, výřečná žena, která se dokázala vypořádat i s opilci a problémovými hosty. V jejím baru už zůstal jen jeden host. Protože si v klidu popíjel svoji kávu, tak se pustila do pravidelného úklidu. Nechceš dolít kávu? Neměla ale tušení, že uvnitř tohoto muže hoří plamen krutosti a nenávisti, který byl stále silnější a smrtelnější. Muž Mary upřeně sledoval. Pak najednou sáhl do své bundy a vytáhl kovový předmět. Nástroj smrti. Následujícího rána nebyla majitelka baru Mary k nalezení. Klidné prostředí Plainfieldu začínalo být narušené. Došlo tam ke zločinu, který později inspiroval bezpočet hororových filmů. Násilný útok, který zasel pocit hrůzy do celé zdejší komunity. Proč by někdo chtěl ublížit Mary Hoganové? A je pachatelem někdo z obyvatel Plainfieldu? Myslím, že když se podíváte na lidi žijící v malých komunitách, tak si myslí, že všechny ostatní dobře znají a že vědí o všem, co se tam děje. Většinou se jedná o početné rodiny, které tam žijí už dlouho. A velká města vnímají jako místa zločinu, kde dochází k častým násilnostem. Něco takového by ve svém malém městě nikdy neočekávali. Takže kdykoliv dojde k takto násilnému činu v takto malé komunitě, a obzvlášť pokud se jedná o velmi neobyčejný násilný zločin, tak to má silný dopad na celou společnost. Nalézt Mary Hoganovou dostal za úkol šerif Harold S. Thompson, přezdívaný Topr. Byl to vážný, rozhodný muž, otec 12 dětí. Přestože byl členem mírových sil po řadu let, pozici šerifa zastával jen dočasně. Byl zvyklý řešit přestupky a místní rozepře, ale násilný zločin bylo pro Topra něco zcela nového. Většina tamních vyšetřovatelů a policejních důstojníků byla do své pozice určena, byli nedostatečně vycvičení a měli s podobnými případy málo zkušeností. Když měli najednou čelit zmizení osoby, tak byli velmi zaskočení.
Když šerif dorazil na místo a vstoupil do Maryiny taverny, tak si okamžitě všiml velké kaluže krve na podlaze. Prohlédl si celý prostor baru a uviděl prázdnou kasu stojící na pultě. Něco mu ale říkalo, že tohle není obyčejný případ loupežného přepadení. Na každém místě činu něco upoutá vaši pozornost. Problémem v tomto případě bylo, že odsud zmizely peníze, ale zmizelo i tělo majitelky. Při loupežích obvykle pátráme po odcizených věcech, bývají to peníze, různé jiné cennosti a nějaké další předměty. Když ale zmizí tělo, tak je zřejmé, že cílem nebyl jen majetek, ale také ona osoba. Thompson našel na podlaze ležet prázdnou nábojnici. Bylo tedy zřejmé, že ta louže krve pochází ze střelného zranění. Na baru stál šálek s kávou, na kterém byl krvavý otisk prstů. Thompson přemýšlel nad tím, jestli ten otisk patří pachateli. Ten krvavý otisk prstu byl pro nás velmi důležitý. Naznačoval, že tam byl zanechán ve chvíli, kdy došlo ke zločinu. Uvědomte si ale, že v 50. letech jsme neměli k dispozici takovou databázi, jako máme dnes. Tehdejší databáze otisků prstů obsahovala jen zlomek současných údajů. Dokud jsme neměli podezřelého ve vazbě, tak jsme ten otisk neměli s čím porovnat. Krvavé stopy vedly od baru směrem ven. Rudá šmouha na podlaze se táhla až ke dveřím. Venku stopa končila u otisku pneumatik. Na místě činu většinou najdete několik významných důkazů. V tomto případě se uvnitř nacházely krvavé šmouhy, které vznikly tažením těla po podlaze, a venku jsme objevili otisk pneumatiky. Problémem samozřejmě bylo, že tomu otisku pneumatik odpovídalo velké množství vozidel, takže to pro vyšetřování sice mělo určitý význam, ale větší význam by to mělo až ve chvíli, kdyby se zjistilo, že podezřelý má na svém voze tyto pneumatiky. Šerif Thompson byl při vyšetřování tohoto případu bezradný. Jelikož nenašli tělo, tak nevěděli ani to, jestli se jedná o vraždu nebo únos. Svědkové, kteří v inkriminovaný den navštívili Maryin Bar, potvrdili, že Mary zavírala okolo 4:30 odpoledne. Důkazy ale ukazovaly na to, že o něco později pustila útočníka dovnitř a udělala mu šálek kávy. Bylo tedy dost pravděpodobné, že útočníkem byl někdo, koho dobře znala. Šerif Thompson si uvědomil, že na takový případ nemá dostatek zkušeností, a obrátil se s žádostí o pomoc při vyšetřování na policejní laboratoř z nedalekého Madisonu. Ahoj, Rone, tady je šerif Thompson z policejní stanice. Když nemáte správné vybavení a nemáte dostatek zkušeností s podobnými případy, tak je velmi pravděpodobné, že můžete něco přehlédnout. Proto vyšetřovatelé z malých měst někdy požádají o pomoc odborníky z větších měst, kteří mají více zkušeností s vyšetřováním vražd. Pak se zvyšuje šance, že najdete a usvědčíte pachatele. Thompson začal sepisovat seznam potenciálních podezřelých. Nebylo známo, že by Mary Hoganová měla nějaké nepřátele. Její minulost ale byla zahalena tajemstvím. Poté, co se podruhé rozvedla, se přestěhovala z Chicaga do Plainfieldu. Někteří lidé tvrdili, že ve městě provozovala velký nevěstěnec. Ve městečku se dokonce mluvilo o tom, že měla Mary vztahy s mafií. Dostala se Mary do problému s mafií? A pokud ano, pronásledovali ji až do Plainfieldu, aby si to s ní vyřídili? V tomto období amerických dějin to byla mafie, nebo řekněme organizovaný zločin, kterým vyšetřovatelé přisuzovali mnohem větší vliv, než je tomu dnes. Stejně tomu bylo i v tomto případě. Policisté měli podezření, že za tímto činem by mohla stát mafie. Teorie o mafiánském zločinu měla ale jeden problém. Na rozdíl od Chicaga fungovala v Plainfieldu malá, úzce propojená komunita. Lidé by si všimli, kdyby se po městě pohybovali zvláštně oblečení cizinci. Ani normálně vypadající cizinec se tu nemohl pohybovat bez povšimnutí. Pokud se jednalo o zločin provedený mafií, tak bych očekával buď to, že nechají tělo ležet na místě činu jako výstrahu ostatním lidem, nebo že tělo bez známky zmizí. V tomto případě to ale bylo něco mezi tím, takže by to v rámci mafiánských zločinů nedávalo příliš smysl.
Pokud ale za zmizením Mary nestála mafie, tak bylo pravděpodobné, že pachatelem byl někdo z obyvatel Plainfieldu. Bylo možné, že by se Mary pustila do sporu s hostem baru a vše se zvrtlo špatným způsobem? Jedním z možných podezřelých byl pravidelný návštěvník taverny, městský podivín Ed Gein. V Plainfieldu všichni věděli, že tento 48-letý muž měl dost tvrdé dětství. Jeho otec byl alkoholik se sklony k násilí a jeho matka Augusta byla extrémně puritánská žena. Ostře se vymezovala proti tělesnému potěšení. Nemůžeš nikomu z nich věřit. A podle své víry vychovávala svého syna. Její chování ale vedlo k tomu, že se z Eda stal zvláštní podivín. Který byl také velmi nejistý ve vztahu k ženám. Ed měl v minulosti na Mary jisté narážky, takže když se lidé začali ptát, kdo to mohl udělat, proč zmizela, co se jí mohlo stát, tak se začalo brzy zmiňovat Edovo jméno. Ve městě všichni považovali Eda za neškodného. On byl ale zapletený i do další bizarní situace. 10 let před zmizením Mary Hoganové Ed a jeho bratr Henry Gein vyrazili na louku nedaleko jejich domu, aby se zbavili suché, vysoké trávy. Muži začali suchou trávu pálit. Zvedl se ale silný vítr a situace se jim rychle vymkla z rukou. Začali požár zoufale hasit. A když se jim konečně podařilo plameny uhasit, tak Ed odešel z louky sám. Zamířil k nejbližším sousedům, které požádal, jestli by mu pomohli najít jeho bratra Henryho. Když ale dorazili na místo požáru, tak sousedy zavedl přímo k nehybnému tělu svého bratra. Jako vyšetřovatel, kdybych sledoval Eda, jak přivedl tuto skupinu, aby hledali jeho bratra, a přitom to vypadalo, že přesně ví, kde leží, tak bych se zeptal, jestli to vážně byla jen náhoda. Určitě bych se chtěl alespoň ujistit, že nevěděl, kde jeho bratr leží, protože on byl poslední osobou, která ho viděla naživu. Když se na tento případ zadíváte pečlivěji, tak musíte dospět k závěru, že to bylo velmi podezřelé. A existovaly i další podezřelé důkazy. Henryho tělo a oblečení nevykazovaly známky po ohni a na hlavě měl záhadné pohmožděniny. Ed tvrdil, že jeho bratr nejspíš upadl a udeřil se hlavou o kámen. Celá tato situace byla hodně podivná, ale bez důkazů místní přijali verzi, že šlo o nehodu. Vyšetřující lékař jako příčinu smrti určil inhalaci velkého množství kouře. Promluvili si s Edem, ale přestože působil dost zvláštně, tak proti němu neměli žádné důkazy. Z jakého důvodu ale obyvatelé města Gina tak rychle prohlásili za nevinného, přestože se choval velmi podivně? Bylo to proto, že byl v celém Plainfieldu známý svojí ochotou pomáhat. Dělal náročné práce, sekal dřevo. Kdekoliv bylo zapotřebí, tam přiložil pomocnou ruku. Lidé byli zvyklí zajít za Edem a požádat ho o pomoc při nakládání sena, při opravě plotu. A Ed s tím vždy souhlasil a šel jim pomoci. Někdy za to dostal peníze, někdy to dělal jen kvůli soužití v komunitě. Několika rodinám hlídal děti, protože Ed si rozuměl více s dětmi než s dospělými. Nebyl společensky příliš vyvinutý, protože celý život žil na rodinné farmě. Měl drobnou postavu a byl to vyhlášený dobrák. Proto si všichni mysleli, že by nedokázal někomu ublížit. Ze stejného důvodu nepovažoval šerif Thompson Eda za podezřelého ze zmizení Mary Hoganové. Začal se zajímat o další případy pohřešovaných osob v této oblasti. Šerife Thompson, tady je ta složka, kterou jste hledal. Díky, Daisy. Když máte tento typ případů v tak malé oblasti, tak je velmi pravděpodobné, že mohou být propojené. Hmm.
Když vyšetřovatelé řešili tento případ, uvědomili si, že jsou v té oblasti pohřešovaní i další lidé. A co uděláte, když máte několik relativně podobných případů zmizení osob? Pokusíte se najít, co mají společného. Existují v některých případech prvky, které mají společné a které by mohly ukazovat na společného pachatele? Mohly by být nějak spojené? Jsou propojené geograficky? Byly oběti stejného věku nebo stejného pohlaví? Šerif objevil 3 případy zmizení osob, které zůstávaly nevyřešené a ke kterým došlo nedaleko od Plainfieldu. V prvním případě zmizela 8letá holčička Georgia Vecklerová. Šla necelý kilometr domů ze školy a zmizela za jasného dne. Případ číslo 2. 42letý Victor Travis a jeho kamarád Trey Burgess vyrazili do lesa poblíž Plainfieldu na lov jelena. Tito muži i jejich vozidlo zmizeli zcela beze stopy. Nakonec případ číslo 3. Pouhý rok před zmizením Mary Hoganové, středoškolačka Evelyn Harleová hlídala malé dítě, když náhle zmizela. Na místě činu se našla pouze jedna z jejich tenisek. Na místě, odkud zmizela, se našla krev. Bylo zřejmé, že její tělo někdo táhl po zemi. Vypadalo to, že byla na tom místě nejspíše zraněná a dopravená někam jinam. To se hodně podobalo případu Mary Hoganové, která byla také zraněná na daném místě a odvlečena pryč. Thompson se také dozvěděl, že ve všech případech početné pátrací skupiny důkladně prohledali okolí činu. Pátrali po jakýchkoliv stopách vedoucích ke zjištění, co se s těmito ženami a muži stalo. Avšak po dnech a týdnech pátrání nenašli vůbec nic. V případu Georgie Vecklerové byla jen jedna stopa, a to tmavý Ford sedan, který byl jednou viděn na cestě vedoucí k jejímu domu a později byl znovu viděn ve městě. Je to ale dostačující k dopadení pachatele? Popis tohoto Fordu, obzvlášť když šlo o velmi obecný popis, vám poskytne přinejmenším nepřímý důkaz, který později můžete využít k usvědčení podezřelého. Není to ale stopa, díky níž byste mohli říct, je to jasné, jenom jeden člověk ve městě má takového Forda. V tamní oblasti mělo Forda spousta lidí, takže nebylo možné spojit určitého Forda s konkrétním jedincem. Byla to jen jedna součást rozsáhlé skládačky. Jeden svědek tvrdil, že viděl mladou dívku, která se snažila dostat ven z auta, a muže, který v tom bránil. Pak auto odjelo. Byla tou dívkou na zadním sedadle Georgia? Unesl tento neznámý člověk z nějakého důvodu několik lidí a vrátil se, aby unesl také Mary Hoganovou? Thompson usilovně bádal nad důkazy, ale nemohl na nic přijít. Malá Georgia Vecklerová, středoškolačka Evelyn Hartleová, 2 dospělí lovci a majitelka baru Mary Hoganová. Jestliže všechny tyto únosy provedl jeden člověk, tak neměl zřejmou metodu nebo motiv. V těchto případech se jednalo o ženu ve středním věku, o 2 malé dívky a o 2 dospělé muže, kteří byli v dané oblasti pohřešovaní. A vy se snažíte zjistit, jestli těchto 5 rozdílných osob má nebo nemá něco společného. Těchto 5 pohřešovaných osob ale nemělo společného téměř nic. Myslím, že kdybychom tyto zločiny řešili dnes, tak bychom nejspíš řekli, že mezi nimi může existovat nějaké spojení, obzvlášť proto, že se udály v tak malé oblasti, kde žilo, řekněme, několik set lidí. Nejspíš bychom začali zvažovat teorii o sériovém zločinci. V té době jsme neměli ani těla, takže jsme ani nevěděli, jestli se jedná o vraždy. Všechno, co jsme věděli, bylo, že zmizelo několik lidí. Tušili jsme, že došlo ke zločinu, protože v některých místech činu jsme našli krvavé stopy. Jediné, co jsme ale věděli jistě, bylo to, že zmizeli.
Bez významných důkazů, stop ani podezřelých případů zmizení majitelky baru Mary Hoganové se šerif Topper Thompson rozhodl, že bude hledat útočníkovo vozidlo, které použil k odvezení svojí oběti. Otisky pneumatik zanechané na místě činu byly nejlepší stopou, jakou měl. Není neobvyklé, že se na místě činu nenajde mnoho fyzických důkazů, třeba jen pár drobností, a musíte udělat všechno, co můžete s tím, co máte. V tomto případě měli alespoň ty otisky pneumatik. Dostat se od otisků pneumatik ke konkrétnímu vozu s těmito pneumatikami je ale bohužel velmi náročné. Všechny důkazy je možné určitým způsobem rozdělit do dvou skupin. Důkazy, které vás přímo dovedou k podezřelému, a důkazy, které mohou podezřelého spojit s daným zločinem. Otisky pneumatik většinou spadají do druhé skupiny. Nemůžu se podívat na otisk pneumatika a hned vám říct, komu patří. Když ale budete mít podezřelého, tak můžu prohlédnout jeho vozidlo a srovnat vzorek pneumatik. Thompson jezdil od domu k domu a hledal jakékoliv podezřelé vozidlo, dodávku nebo člověka. Pořád ale nemohl na nic přijít. Pachatel buď opustil město, nebo za sebou velmi dobře zakryl stopy. Pokud začneme s pátráním po vozidle s danými pneumatikami, tak musíme počítat s tím, že se jedná o místního obyvatele. Je to ale rozsáhlá oblast, ve které se pohybují stovky automobilů, a pokud je pachatelem člověk, který jen projížděl, tak je celá ta snaha k ničemu. V této malé farmářské komunitě měl navíc šerif Thompson značně omezené zdroje a vybavení. Zdejší pozemky byly často velmi rozlehlé. Prohledat všechny jejich části bylo v podstatě nemožné. Při každém vyšetřování vraždy se musíte ptát na otázku, jedná se o jednotlivý čin, nebo by mohlo jít o sérii spojených zločinů. Jedná se o sérii vražd, nebo jen o samostatnou vraždu. A pokud se jedná o sérii, tak musíte zjistit, proč to vlastně pachatel dělá. Šerif navíc nevěděl, že zde v kdysi poklidném Plainfieldu, v místě poctivě pracujících, věřících lidí, páchá deviant ještě zvrácenější zločiny, než jsou vraždy. Pod pláštíkem noci tento šílenec unášel nejen živé bytosti, ale dokonce i mrtvoly z místního hřbitova. Vyzbrojený lopatou a svítilnou, tento zvrácený člověk prohledával lidské hroby. Vykopal čerstvě pohřbenou rakev, otevřel víko a vzal si zevnitř to, co hledal. Pak já mu opět zasypal a nenechal za sebou stopu po tom, že by se něco stalo. A dělal to znovu a znovu. Nejděsivější na tom bylo to, že tento zloděj nehledal pohřbené cennosti, ale samotné mrtvoly. A to především ženská těla. Při každé krádeži existuje nějaký cíl, něco, o co má zloděj zájem a co chce získat. A při vykrádání hrobu si musíte položit stejnou otázku, co vlastně zloděj chtěl. Chtěl ukrást pohřbené cennosti? Chtěl šperky nebo oblečení? Nebo je to něco ještě děsivějšího a jeho cílem bylo pohřbené tělo? V tomto konkrétním případě to vypadalo, že cílem nebyly cennosti, ale právě pouze pohřbená těla. Tento zloděj byl velmi pečlivý. Ze začátku kradl celá těla. Ale někdy vzal jen ruku, nohu nebo dokonce hlavu. K jakému zvrácenému účelu mu všechna ta mrtvá těla mohla sloužit? Člověk, který vykopává mrtvoly, nejspíš trpí nějakou psychickou poruchou. Ať je to nekrofílie, při níž se vyžívá v sexu s mrtvými lidmi, nebo voyeurismus, kdy ho vzrušuje pohled na mrtvá těla. V tomto případě většina vykopaných těl patřila ženám ve středním věku, takže bylo zřejmé, že právě o ně má pachatel zájem. Tyto noční návštěvy prováděl bez povšimnutí po několik let. Zloděj se zaměřoval výhradně na čerstvě pohřbená těla a vždy je po sobě důkladně upravil. Nikdo by nevěřil, že k něčemu takovému může v Plainfieldu dojít. V tomto městě ale už nikdy nebude nic takové jako předtím.
3 roky po zmizení Mary Hoganové vystřídal šerifa Thompsona ve funkci nový šerif jménem Art Schley. Schley byl v případu Mary na zmizení stejně bezradný jako jeho předchůdce. To se ale mělo brzy změnit. Jednoho pozdního rána majitelka obchodu, Bernice Wardenová, prováděla inventuru se svým synem Frankem, když se tam objevil Ed Gein. Dobré ráno, Franku. Dobré ráno, Bernice. Dobrý ráno, Ede. Jak se dneska máš? No, nestěžuju si. Bernice, nechtěla bys... Gein pozval Bernice ven na kolečkové brusle. Já nevím, Ede, mám teď spoustu práce v obchodě. Už dříve ji několikrát pozval ven, ale vždy řekla ne. Když ho opět odmítla. Jo, Ede, máme spoustu práce. Tak se otočil na Franka. Ty jdeš ale stejně zítra ráno lovit, že jo, Franku? Jasně, že jo, to si nemůžu nechat ujít. Bernice, potřebuju 4 litry nemrznoucí směsi. Zítra se tu stavím a vyzvednu si to. Dobře, poznamenám si to. Ahoj zítra. Bože můj. Okolo 16:00 následujícího dne. Šerif Schley, potřebuju, abys okamžitě přišel do našeho obchodu. Uklidni se, Franku, co se stalo? Velmi rozrušený Frank volal šerifu Schleyovi. Požádal ho, aby co nejdřív dorazil do jejich obchodu, že se něco stalo jeho matce. A řekl mu, že asi ví, kdo to udělal, že to byl Ed Gein. Arte, musíš sem okamžitě přijet. Dobře, uklidni se, Franku, za okamžik tam jsem. Když šerif Schley vstoupil do obchodu, tak si okamžitě uvědomil, že to tam vypadá velmi podobně jako na místě činu při zmizení Mary Hoganové před 3 roky. Tady je na podlaze krev. Frank řekl Schleyovi, že když se vrátil z lovu, tak byla jeho matka pryč. Zmizela taky pokladna a jedna z pušek na prodej měla v komoře prázdnou nábojnici. Dobře, mohlo tady dojít k loupeži. To bych neřekl, myslím, že to udělal Ed Gein. Šerif Schley prohlédl místo činu. Na podlaze obchodu byla velká krvavá šmouha, která dávala tušit, že Bernice někdo odtáhl pryč. Tato stopa jim ale nepomáhala s identifikací pachatele. V 50. letech jsme neměli technologii, kterou máme k dispozici dnes. Neměli jsme technologii k získávání určitých druhů důkazů, jako jsou vzorky DNA nebo krevních skupin. Neměli jsme možnost tyto vzorky porovnávat s databází. Naštěstí to nebyla jediná stopa. Podívej se na tohle. Frank ukázal šerifu Schleyovi velmi důležitý důkaz. Účtenku o prodeji nemrznoucí kapaliny, kterou si předchozí den objednal Ed Gein. Přestože Bernicin syn nebyl detektiv, neměl žádný policejní výcvik, tak měl silnou motivaci a byl na místě činu jako první. Navíc se jednalo o zmizení jeho matky. Měl tak silnou motivaci, jako většina vyšetřujících detektivů nemá. Šerif Schley začal okamžitě přemýšlet nad možnými teoriemi. Znovu si prohlédl důkazy nalezené v obchodě a začal tušit, jakým způsobem se celá ta děsivá situace odehrála. Když Frank ráno vyrazil na lov, byla Bernice v obchodě celé dopoledne sama. A Ed dorazil do obchodu, jak se domluvili předchozí den. Ahoj, Bernice. Ahoj. Mám tu nemrznoucí směs, co jsi chtěl. Bernice měla na policích na prodej několik pušek. Všechno, co Ed musel udělat, bylo nějak Bernice odlákat dozadu. Tady to je. Hele, hele. A pak se mu podařilo provést jeho plán. Musím dneska trochu opravit střechu, potřebuju nějaký větší hřebíky. Dobře, mám je vzadu, počkej chvíli. Ed se rychle vrhl za pult, vzal ze stěny nenabitou pušku a během okamžiku stál zpět před pultem. Jeho další krok potvrdil, že měl útok dopředu důkladně promyšlený. V obchodě se nemohl dostat k nábojům. Musel si tedy přinést svoje vlastní. Vytáhl náboje z kapsy svojí bundy, potichu nabil pušku a čekal, až se vrátí jeho oběť.
Ede, mám ty hřebíky, co jsi chtěl. Kolik si jich vezmeš? Když se Bernice vracela zpátky do přední části obchodu, tak neměla tušení, že Edem Gigem lomcoval stek. Měla si se mnou jít bruslit, Bernice. Ede, ne! Schley si domyslel, že Gene pravděpodobně sebral pokladnu, aby tak zakryl skutečný motiv svého činu. Stejný trik použil i v případě zmizení Mary Hoganové. Jsou tyto dva zločiny ale opravdu propojené? A je Gene skutečně monstrum, které klidně žije ve zdejší komunitě? Takže jsme měli další místo činu, další pohřešovanou ženu, která byla nejspíš postřelená. Na místě se našla krev a tělo zmizelo. Bylo velmi zajímavé a důležité, že to bylo velmi podobné jako v případě zmizení Mary Hoganové. Zdálo se, že jsou oba dva případy propojené. Sheriff Schley okamžitě vyzvedl svého partnera Dana Chase a začal hon na pachatele. Policisté brzy našli Gina před domem svých sousedů. Postupovali velmi opatrně. Mohl být ozbrojený a nebezpečný. Ede, když se jako detektiv blížíte k člověku podezřelému strašného činu, tak musíte počítat s tím, že může být ozbrojený. Musíte s takovou možností počítat, takže se k němu musíte přiblížit opatrně a takticky. Ede, chci, aby ses na chvíli zastavil. Jeden z policistů se Gina zeptal, co dělal celý den. Gin jim řekl, že dělal běžné domácí práce. Pak jsem byl nasekat dřevo. Dobře, a co potom? Použili běžný postup používaný při výslechu, aby se dozvěděli pravdu. Chci, abyste mi to popsali ještě jednou od začátku. Požádali Gina, aby zopakoval to, co jim řekl. Byl jsem sekat dříví na Smithově ranči. Nejlepší způsob, jak zjistit, jestli někdo mluví pravdu nebo ne, je nechat ho převyprávět celý příběh několikrát dokola. Ne, byl to O'Gradyho ranč. Pak položíte otázky trochu jiným způsobem a sledujete, jestli vám odpoví stejné věci jako předtím. Byl to Smithův ranč. O'Gradyho ranč? O'Gradyho ranč, Smithův ranč. Podle toho můžete poznat, jestli vám ten člověk říká pravdu. Gin si nepamatoval, co jim vlastně řekl. Neustále měnil svoji výpověď. Bylo evidentní, že jim lže. Když najednou? Ne, vlastně jsem dělal rámy. Ginová mysl skolabovala. Po letech vraždění a ubližování lidem, možná to byl pocit viny nebo čistého zla, který z něho musel ven. Uklidni se, Ede, pro koho jsi dělal rámy? Pro paní Wardenovou. Řekl jsi pro paní Wardenovou? No jo, vlastně ona je mrtvá, že jo? V tu chvíli ani policisté jistě nevěděli, co se stalo Bernice. Gina na místě zatkli a odvezli ho do vazby. Když byl Gin ve vazbě, Sheriff Schley a důstojník Chase se vydali prohledat Ginovu rodinnou farmu. Nemohli ztrácet čas. Ginova farma ležela na samotě a od města byla vzdálena 9 kilometrů. Její rozloha byla 95 akrů a Bernice mohla být kdekoliv. Začali hned u příjezdové cesty ve velmi tmavém a spustlém domě Eda Gina. Mnoho místních dětí věřilo, že ho obývají zlí duchové. Netušili ale, jak blízko pravdě byli. Policisté se pomalu blížili k domu a hledali, jak by se mohli dostat dovnitř. Měli právo na vstup do jeho domu, protože měli podezření, že by uvnitř mohl být někdo naživu nebo zraněný, kdo nutně potřebuje jejich pomoc. To byla jejich motivace ke vstupu do toho domu. Všimli si kůlny v zadní části domu. Schley zjistil, že dveře jsou zavřené jen na rozvyklanou petlici. Snadno se mu je podařilo vykopnout. Kdykoliv se dostanete do takové situace, tak budete cítit napětí mezi vzrušením a strachem.
Budete mít pocit, že můžete objevit něco důležitého, co pomůže vyřešit celý případ, nebo že můžete dokonce najít Bernice živou, což by bylo skvělé. Pořád vám ale hrozí velké nebezpečí. Nevíte, jestli Ed jednal sám. Nevíte, co vás tam může čekat, nebo kdo vás tam může čekat. Můžete vejít dovnitř a někdo vás může přepadnout. Takže vždycky, když vstupujete do takového místa, musíte být opatrní. Světlo z policejních baterek odhalilo, že je kůlna plná smetí. To, co ale uviděli poté, to si nedokázali ani představit. A nikdy na to nezapomenou. Když se Šlej otočil, aby prohlédl další část, tak cítil, že se opřel o něco těžkého. Něco tam viselo ze stropu. Bylo to lidské tělo. Bože můj! Bernice Wardenová, milující matka, vdova a uznávaná majitelka obchodu, visela ze stropu. Měla uťatou hlavu a její tělo bylo do poloviny rozpárané. Tímto způsobem se věšeli mrtví jeleni pohonu. Byl to šokující čin nemocného, zvráceného člověka. Nezáleží na tom, jak drsný policista si myslíte, že jste. Většina z nás podstoupila výcvik a má zkušenosti s vyšetřováním vražd, takže máme pocit, že už jsme otrlí. Některé věci jsou ale příliš hrozné i na nás. A tohle byla příšerná věc. Jednalo se o jednu z nejhrůznějších vražd v dějinách. Šerif se zachoval tak, jako by to udělal asi každý z nás. Vyběhl z místnosti a vyzvracel se. Když se nad tím zamyslíte, tak se nejednalo o zločin zvážně. Byla to plánovaná vražda. Provedl to velmi systematickým způsobem. Visela přivázaná za nohy na kládě, kterou vyzvedl do výše a zajistil jí. Ruce jí přivázal ke stranám. Byla v podstatě vyvržena. Rozřízl jí od hrudníku až ke stytké kosti a vyndal všechny její vnitřnosti. Mluvíme tu samozřejmě o policistech, kteří nikdy nic podobného neviděli. Při pohledu na její tělo si ani nebyli jistí, jestli to je Bernice nebo není, protože mrtvola neměla hlavu. Bylo zřejmé, že něco takového už dělal předtím. Evidentně s tím měl dostatek zkušeností. Bernice nebyla jedinou trofejí Eda Geena. Uvnitř jeho domu nalezli spoustu šílených dekorací, kterými byly kusy těl, lidské lebky a pod pytlem našli ukrytý obličej Mary Hoganové, ze kterého vytvořil děsivou masku. Říkáte si, proč by to všechno dělal, proč by sbíral všechny ty části těl. Řekl bych, že to byla součást Edovy psychózy. Avšak hlavní trofej Eda Geena už spadá do kategorie naprostého šílenství. Ve špinavém zaprášeném pokoji plném nepořádku šerif Šlej našel kompletní část oděvu, který Ed Geen sešil z lidských kůží. Nosil tento oděv, aby se stal ženou. Ed byl silně fixovaný na svoji matku. V období těsně po její smrti začal Ed věřit, že má sílu přivést ji zpět k životu, že ji dokáže oživit. A když se mu to nepodařilo, tak se v podstatě snažil oživit ji v sobě samém. Začal se šívat kusy ženské kůže. A dokonce i prsa, skutečná prsa. Začal nosit vagínu a v noci tancoval okolo při měsíčním světle. Děli se tam opravdu děsivé, zvrácené věci. Ale z psychologického pohledu se Ed v podstatě snažil
stát svojí matkou. Po prohledání tohoto domu hrůzy přišel šerif Schley s možným motivem vraždy Mary Hoganové a Bernie Wardenové. Pro Eda Geena byla jeho matka Augusta světicí, která neměla chyb ani hříchů. A přestože mu Mary Hoganová a Bernice Wardenová jeho matku připomínali, tak podle něj oni byli pravým opakem. Vyvolali v něm to, co se jeho matka po celý život snažila potlačit, jeho mužskou touhu. Nemůžu uvěřit, že jsi se díval na tu děvku, na tu Lucindu. Chtěl tyto ženy získat a tato touha se příčila všemu, k čemu byl od mládí veden. Toho rozuřilo k nepříčetnosti. Když jeho matka zemřela, tak to Eda silně zasáhlo. Ztratil nejen nejbližšího člověka, ale také svoji největší podporu. Podle mě byl Ed v tu chvíli sociálně a emočně zcela ztracen. Geenovo oblečení vytvořené z lidské kůže, jeho krvavé zločiny a jeho dětinský naivní šklep děsili celou komunitu a vyvolávali spoustu otázek. Jak tady mohl někdo takový žít? Psychický stav Eda Geena mě fascinuje. Co ho přimělo zavraždit tyto dvě ženy, když to několik let neudělal, a co dělal po všechny ty roky? Zdálo se, že Eda víc fascinují části těl, které získal z mrtvých lidí, než samotné vraždění. Je zřejmé, že Ed byl psychicky narušený. Měl vážné duševní problémy. A kvůli této duševní nemoci si sugeroval všechny ty myšlenky spojené s jeho matkou. A toho donutilo spáchat ty zločiny a zvrácené aktivity. Byl to člověk, který vykopával mrtvoly, uřezával z ženských těl vagíny a prsa, vyřezával jim kůži, vyřezával lebky, ze kterých odstraňoval vlasy. Z ženských kůží si udělal oblečení, které pak nosil. Prováděl neuvěřitelně odporné věci. Je ale zřejmé, že ho k tomu donutilo jeho vážné duševní onemocnění. Šerif Art Schley nedokázal ovládnout svůj hněv způsobený hrůzami, kterých byl svědkem v Geenově domě. Napadl Geena v jeho cele. Několikrát ho udeřil a praštil s ním o zeď. Doufal, že donutí Geena, aby se k vraždám přiznal. To ale nikdy neudělal. Geen během celého soudního řízení tvrdil, že je nevinný. U soudu tvrdil, že Bernice Wardenovou zabil náhodou a že při pohledu na krev omdlívá. Nedokázal ale vysvětlit, jak to, že visela přivázaná v jeho domě. Odkud se ale vzalo tolik částí lidských těl, které policisté našli v jeho domě? Ed se přiznal, že je vytáhl z hrobů na místních hřbitovech. Policistům se přiznal, že kradl mrtvoly z hrobů na místních hřbitovech. Některé si odnesl sebou, některé vrátil zpátky. Z některých těl odřízl jen části, z některých odřízl kůži. Zajímaly ho ale jen mrtvá těla, mrtvá ženská těla. To bylo pro lidi zcela nepochopitelné, protože v tomto období, v roce 1957, lidi chápali věci trochu jinak než dnes. Nesledovali každý den zprávy o brutálních, zvrácených zločinech. Bylo to prostě pro ně něco tak šokujícího, že to zaujalo pozornost celého národa. Přestože byl nakonec odsouzen za vraždy, nikdy vnitřek vězeňské cely neviděl. Byl uznán za duševně nemocného a zbytek života strávil v psychiatrické léčebně.
Existují tři věci, které motivují lidi ke spáchání vraždy. Finanční zisk, sexuální nebo jiné smyslové potěšení, nebo pocit moci. Pak je ale ještě čtvrtý motiv a tím je naprosté šílenství. Může být někdo tak šílený, aby ho k vraždě dovedly jen jeho myšlenky? Může někdo spáchat vraždu bez motivace, prostě jen proto, že je šílený? To se musí objasnit, obzvlášť když se takový případ dostane před soud. Byl pachatel schopný svobodně se rozhodovat a byl vedený jedním z těch tří motivů, nebo je natolik šílený, že se nemůže svobodně rozhodovat? Myslím, že byl skutečně silně duševně narušený. Vyšetřovalo ho mnoho psychiatrů a psychologů a všichni se jednoznačně shodli na tom, že trpí vážnou psychickou poruchou, kterou označili jako určitý druh schizofrenie. To podle mě odpovídá realitě, když se podíváte na historii Eda Geena. Myslím si, že představy, které měl a možná i časté halucinace, tyto projevy duševní nemoci, ho nutili jednat takovým způsobem, že ho musíme označit jako zlého člověka. Já bych ale řekl, že když mluvíme o psychopatech, o lidech, kteří rozeznají rozdíl mezi dobrem a zlem a prostě si zvolí, že budou dělat zlé věci, tak takového člověka bych spíš označil jako zlého. Pro obyvatele Plainfieldu to ale byl neuspokojivý konec. Když se nemohli pomstit samotnému Geenovi, tak si svůj hněv vybili na Geenově rodinné farmě, kterou do základů vypálili. Ale i poté, co zemřel v psychiatrické léčebně 27 let po svém odsouzení, vzpomínky na jeho hrůzné činy žijí dál. Ed Geen byl pohřben v rodinné hrobce, jeho hrob byl ale opakovaně poničen. Úřady nakonec rozhodly o přemístění jeho ostatků do skladu, aby je uchovali v bezpečí. Ed Geen zcela změnil život v Plainfieldu ve Wisconsinu. O jeho případ a soudní řízení byl obrovský zájem médií. Celý národ se zajímal o tyto příšerné vraždy. Jeho případ vyvolal dokonce vlnu mezinárodního zájmu. Celý svět zaměřil svoji pozornost na Plainfield ve Wisconsinu a na jeho obyvatele. Ti už nikdy nežili stejně, protože ve svých myslích a ve svých srdcích se stále ptali, je možné, aby se tu objevil další Ed Geen? Někdo, koho dobře znám, kdo přitom dělá tak hrozné věci. Tento pocit zůstává v obyvatelích Plainfieldu od roku 1957 dodnes. Plainfield je stále vnímáno jako místo, kde vyrostlo a žilo monstrum jménem Ed Geen, šílenec, který vykrádal hroby, řezal na kusy lidská těla a nosil oblečení z ženské kůže. Muž, který měl plný dům uříznutých vagín a prsou. Lamp a židlí vyrobených z lidské kůže. Toto město bude s jeho činy navždy spojováno. A stejně tak i lidé, kteří v něm žijí, což pro ně musí být velmi náročné. O takovou pozornost určitě nestály. Vzpomínky na Eda Geena zřejmě nikdy nezemřou. Jeho tvář se stala symbolem neskutečné hrůzy. Je šokující, jak normální a taková běžná tvář ve skutečnosti je. Monstra jsou skutečná a nejděsivější na tom je to, že vypadají stejně jako vy nebo já. V roce 1959, jen dva roky po zatčení Eda Geena, rodák z Wisconsinu Robert Bloch vydal knihu Psycho. V ní hlavní postava Norman Bates, který byl posedlý svojí mrtvou matkou, vraždí jednu ženu za druhou v malém městě Fairvale. Filmová adaptace Blochovy knihy patří mezi nejslavnější horory všech dob. To vše způsobil Ed Geen. Muž, který by zřejmě prožil svůj život zcela bez povšimnutí, kdyby nebylo jeho zrůdné vášně po ženském mase a jeho posedlosti vlastní matkou.
Ed Gein byl v mnoha ohledech obyčejný muž. Žil po mnoho let vedle svých obětí předtím, než se staly jeho obětmi. To je podle mě na případu Eda Geina hodně šokující, ta děsivá představa, že někdo, kdo vypadá jako my, chová se jako my, žije s námi, baví se s námi, nakonec dokáže udělat tak strašné věci. To je podle mě jeden z důvodů, proč se z Eda Geina stal věčný symbol zla. Dvě krvavé vraždy. Vykradač hrobů, který kradl lidská těla. A ušil si oblek z ženské kůže. Tyto věci zní naprosto neskutečně, ale skutečné jsou. Je to pravdivý příběh Eda Geina, monstra a zrůdy z Plainfieldu. Co se skrývá za výkřiky? Pro MWE Networks vyrobilo BTI Studios.